Ahoj přátelé, vítám vás po dovolený, po svátkách, po Vánocích, v novém roce. Máme úterý 1. ledna 2019. Máme chviličku po 10. hodině a já jsem si pro vás připravil takovýhle freeraz o tuhle kartu Jaromíra Jágra, je tam kus dresu s hokejkou, parádní karta od Panini. Vzpomínáme někdy na ně v dobrým, takže o tuhle tu kartu si dneska budeme losovat. Máme účastníků Habaděj. Losovat budeme tolikrát, kolikrát nám ukážou kostky, minimálně však pětkrát, aby byly dodrženy pravidla. Timestamp, samozřejmě po posledním losování, kdo bude na prvním místě, vyhrává kartu. Timestamp po vrhu kostek, po předposledním a posledním losu. Takže vlastně podmínka pro účast bylo do komentářů napsat PF 2019, což splnilo habaku lidí. Takže já tímto děkuju. Mrknem na čas. Máme 22.05, 22.05. Čas nám sedí, kostky už máme připravené, dvě kostky. Tak, já moc všem přeju. Samozřejmě, kromě tohohle razu, štěstí v něm, ale hlavně do celého nového roku, hodně zdraví, štěstí, prostě všeho, co k tomu patří, úspěchů, ať už v kartičkách, parádní hity při breaku, anebo plno výher v razech a v aukcích a tak dále. Takže lidi, jdeme na to. Můj první letošní raz odstartuje tato paráda free. Tak, jdem na to. Kostky vrženy, 5 a 3, to máme dohromady 8, takže nemusíme losovat, nemusíme házet víckrát. Takže budeme losovat 8krát. Losujeme 8krát. Máme to zaznamenané, zkoušíme ještě čas 22.06, 22.06. Čas nám stále sedí. Tak kde jste? Kde jste, Milánkové? Já si vás tady všechny skopíruju. Uvidíme, kolik vás je, já jsem to ani nepočítal. Uvidíme po prvním losování, hned nám to ukáže nějaký počet, takže všechny pozice jsou tu. Začínáme Honza, jasně, uzavírá nám to Ondra, který se přihlásil jako poslední. Tak a jdem na to, losujeme tuhletu parádu. Doufám, že jsem to za ty prázdniny, za tu dovolenou a za ty svátky nezapomněl, ale snad ne, budeme se snažit. Tak jdem na to. Poprvý se kouknem, kolik máme, 96 pozic, krásný číslo. Takže poprvý Honza, hned na prvním místě z první pozice, paráda. Zůstal nám tam. Podruhý Branuško, máme losováno dvakrát, po třetí Tomáš, po čtvrtý Michal, po pátý Lukáš, po šestý Martin, po dalším losování uděláme timestamp, po sedmý Venca, mám tady trošku stísněné podmínky. Za mnou stromeček. Tak, mrkneme na to. 22.08, 22.08. Čas nám sedí. A jdem na to, poslední losování. Já to projedu, ať není vidět hned první místo. Necháme se napnout. Mrkneme se ještě, o co teda hrajem. A jdem na to.
2-1 teď. Doufám, že jste to neviděli, já jsem to neviděl, mám losováno 8krát, takže to skopírujem. Přesně jak nám určili kostky. ...22.09, čas nám sedí, takže kdo vyhrává tuto parádu? Já samozřejmě všem přeju. A uvidíme, kdo to nakonec vyhrál. Takže díky moc za účast a budu se těšit u dalších razů. Mrknem na to, už jsme u nějakého 10. místa. 4. Třetí místo Radek, druhý místo Tomáš a fanfáry, nemáme první místo Karel. Takže Karle, já ti gratuluju, nejdeš mi označit, teď. Karle, já ti gratuluju, vyhráváš tuhle tu parádu, poletí k tobě, takže prosím o zprávu s adresou a karta poletí. Díky moc, mějte se hezky a užijte si zbytek toho prvního dne a dobrou noc.